5, všichni lidi, top 10, fejmonci, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, ve které se tentokrát vydáme až nahoru do nebes. Tady je top 5 andělů zachycených na kameru. Jako byla zářící bytost zachycená v Ázerbajdžánu při modlení v mešitě. Někteří tvrdí spíš, že jde o ducha, ale vzhledem k modlitevní pozici, ve které byla bytost zachycena, se většina přiklání spíše k andělské variantě. Každopádně většina modlících byla do své rozpravy s Bohem tak zabrána, že si entity ani nevšimly. O andělích se ví, že by nás měli především strážit. I proto se říká anděl strážný. Jeden takový se objevil v Turecku, kde varoval majitele obchodu, který těsně u silnice sklízel své zboží před otevírajícími se dveřmi nebo jakousi zábranou dodávky. Pro místní televizi DHA později sám vypověděl, že dotyčný neznámý mu zaťukal na rameno a řekl: podívej se za sebe. Jen tak dokázal uhnout a vyhnout se tak možné smrti. A ještě jeden anděl strážný, který byl tentokrát zachycen na kameru u křižovatky v Číně. Tady málem smetl nákladní vůz muže na motorce. Anděl superhrdina ho dokázal v jednom okamžiku teleportovat na bezpečnou stranu silnice. Řidič nákladního vozu začal okamžitě brzdit a po zastavení hledat motorkáře pod školy. Byl pravděpodobně stejně jako samotný řidič motocyklu v šoku, že je na úplně jiném místě. Bytost se zářícími rukami pak rychle opouštěla místo, kde mohlo dojít k tragédii. K jedním z nejlépe vyobrazeným andělům na videu patří stvoření natočené v brazilském Boa Vista. Dvě okřídlené bytosti vylétly zpoza mraku a kameramanovi se podařilo i udržet je chvíli v objektivu. Místy to možná vypadá jako scéna z found footage filmu, ale údajně jde o realitu. Co myslíte vy? Andělský úkaz se objevil i v den s magickým datem 11.11.2011 v Jakartě před obchodním centrem. Průmyslová kamera tu zachytila zářící stvoření s něčím, co vypadalo jako křídla. Bytost se snesla na zem a v rychlosti se od ní opět odrazila. I když by celá věc mohla vypadat jako fake, na místo se hned poté seběhlo několik lidí. Ty posléze na úřadech celou událost potvrdili. Tak co si myslíte vy o andělech mezi námi? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozící. Adios amigos. Čus.